jednoduchší. No ty to jsou jako želietovce, nebo mne se tomu hovorí spěžáky, spěžovce, no. Pošměrecky. A tu mají tóny napísané, ne? Géčko, Éčko, Fko, že zahráči? To je stupnice, ale to byly učinice, aby si vybrali. Aha. Do učinice. Takže značili ještě z tých vybrali. Že zapožičiavali? Ne, brali. Ale těž nemá srdce. Sladu fotku vidím vašu. Ano.